teďka chodí jak lachtan, nožičkama ťap, ťap, ťap. No, do té bedinky ještě nemůžeš, ale chtěl by tam, no. Ale nejde mu to prostě. No, levou nožičku má furt jako o krok lepší než tu pravou, ale obě dvě se mu lepšejí. Dokonce se snaží už i tou pravou, tou špatnou, podrbat. A někdy se mu to povede, i jako ne na bočičku, ale na krčku aspoň. Což předtím vůbec tu nohu vůbec nepoužíval, měl úplně mrtvou a úplně to za sebou celé tělo od hlavy dolů, potom tahal za sebou jak hadr. Nohama natrženýma, bezvládnejma. No tak se hýbejte, před chvilkou jste tady zase běhali, jak to, a Bílej běhal tam a zpátky a zase tam a zpátky a teďko najednou, když vezmu foťák, tak to je vždycky pokaždý. No. Tady za ty pokličky s bylinkama holky poodbírali, když jsem jim to tam dala, tak jsem koukala, že se toho nějak moc nevšímali. A najednou koukám a oni jsou odevřeni, takže je odevřeni. Co tam čucháš, holky, tam sedíš, viď? No, to vodičko má furt přivřený. Když už je hodně lepší, než bylo předtím, ale furt má přivření od toho svrabu, má celý tamto, jestli se mu ten svrab nějak dostal do oka vyloženě, kdyby to měl celý bolisalý, úplně by to strupy takový a... Ale jsou to prdělové srandovní. No tak se hejbejte. No, teď se hýbat nebudou, tak já se zastavím asi a on se začne hýbat. To zatáčím. Oš, on mu to ukrad. A ten černý se nechá, on je hodnej. On je fakt na něj hodnej, akorát na něj třeba brouká jako kluk, že jo, na kluka. Toto, ale je na něj hodně hodnej. A nevím, vůbec mi nepřibral za celou dobu, co ho tady mám. Vůbec, ani deko, spíš naopak, že jsem měla o 2 deka míno, tak ty 2 deka jsou 2 granulky nebo to, ale ten bílej hezky přibral, jo, asi 40 gramů a ten druhej vůbec ne, ale on furt sedí, nahrbenej, nikdy, nikdy za celou dobu jsem ho neviděla a to jsem tady s nima furt denně v bytě, že jo, že je na ně vidím, furt chodí, kouká se na ně, vůbec si nelehne. Jestli ho něco trápí, jestli jsem ho zanedbala tím, nebo jako jsem mu nevěnovala tím, jak jsem se věnovala hned od začátku tomu bílýmu, jestli taky tam má nějak rozašený to zažívání, protože Bůh ví, jim ho krmili a Bůh ví, jak tam, co tam žil. No, ten bílej už jako je dobrý, baští všechno, to předtím taky nepapal, takže jsem ho musela dokrmovat. No, ale toho černýho ten tak nějak papal, tak jsem si ho moc nevšímala, říkám, je zdravý, je dobrý, asi nebyl úplně, no. Tak možná tak mu budu dávat probiotika a jsem tam, když viděla, že je třeba nafouknutý, ale ty probiotika by měly stačit, jsem tam třeba trochu samplexu, aby nebyl nafouknutý, třeba mu něco nesedne, když má rozašenou chvíli, říkám to hledě. On se chtěl podívat nahoru. No a snad se mu to zlepší, ne? Protože nevypadá, jako chová se normálně jako zdravý morče, ale všechny moje morčata jsou v pohodě, tak prostě ležej, normálně ležej. A on furt, já jsem ho neviděla si lehnout, ani jednu. A to teda, nevím, zatím jsem takový moče neměla. Jo, když bylo nemocný, tak takhle právě se dělo vždycky. No, takže, no ale dělají mu kusí radost, no tak teď se moc nemrskají, tak já to vypnu a když tak to zapnu znovu. Tak čau, kusí.